kategorii 2A získal to ocenění Patrik Pala. Dopadli. Tak. A bez zášky to říkám, protože
časové období je konec září 1944. To znamená, že vlastně kamufláže, nebo když to budete dokládat, tak vlastně by to mělo být doloženo do toho září 2000. Takže asi takhle, to je u nás všechno. Děkujeme na účast. Vážení přátelé, jménem předsedů vám všem moc děkuju za účast, za tuto hojnou účast. Bylo to pro mě překvapení a jsme rádi, že jste přijeli. Poděkování patří i sponzorům, bez kterých jsme tohle udělat nemohli. Takže, vážení přátelé, snad příští rok na shledanou. Děkuji vám. Jednu technickou poznámku, když si budete nahoře odebírat letadlo, tak když budete odcházet, tak na stolku je plechovka kilobarvy. Plechovky zbarvala, tak každý účastník si může jednu plechovku libovolného odstínu, který tam je. Děkuji.